Středeční podvečer patřil v Medřícké galerii Sýpka výtvarnému umění. Svádíla zde osobně představil 31letý slovenský výtvarník Boris Sirka, absolvent umělecké fakulty v Košicích. Je to vlastně jeden z těch hlavních aktérů mladé nastupující nové generace, a který vlastně v malbě udělal nějaký zvláštní převrat a velmi zapůsobil na spoustu kurátorů. Umělec patří k objevům slovenské malby posledního desetiletí. Ve svých obrazech pracuje s fiktivními a mystifikovanými tématy a často veřejnost šokuje. Výběr pláten vystavený v galerii Sýpka podřídil autor především zajímavému dispozičnímu prostoru. Viac sa mi tu hodí právě tyto menší formáty, které jsou ideální pro výšku, poměr strop a podlaha. Namalované obrazy sú akryl na plátne, kde upatňujem viac vodu, ktorá sa už potom sama vyhrá so samotnou farbou, čiže niektoré veci vznikajú náhodne. Ve výtvarné škále Sirkových prací najdeme také sochy a video art. Součástí medřícké výstavy je videoinstalace díla s názvem Hodiny. Mnohé z vystavených obrazů budou součástí autorovy podzimní výstavy v zahraničí. Keď to skončí, tak by som mal mať výstavu v Antwerpách v Belgicku, tiež samostatnú, v novotvorené galerii. Tak dúfam, že to bude celkom správny krok a že to bude aj taký odrazový mostík, trošku ako sa odpichnúť od Československa a ísť ďalej. Vysoká návštěvnost vernisáže znovu dokázala, že o výtvarné umění mladých umělců má veřejnost zájem. Výstava v galerii Sýpka bude k vidění až do 27. října tohoto roku.